To je dobrá ta ruka, víš, protože na. Je krásně. Tady. Nenamočávej mě, fakt. Tam, čum. Ty nahoru. Napoř se do něj. Odzera, dosti to vidět, si ho víš. Vamos. Ani pořádně ještě. Ne, v pohodě. Ne, já se Hodnej, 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 kolik udělat. Tohle je Matěj. Ty jsi se napřel. Jo. Ahoj! Ahoj! Šutry. Šutry, dopředu. Teď je to jsou ryby. Jsou šutry. Pouk, dopředu. Ganelo, čau. OK, rybářko. Co, jaká rybářka? Který? Loďařka. Teď je pustý, ono se to blbí. Čau, kluci, dobrý. Jo, dejte nám piráti, dělej, dej nám něco. Přitáhni je. A vyjde. A jde. Terko, ty jsi mi odřeval lak. Tady nejsme na autíčka. Na čem, na autíčka? Prochuť. Cink. To zdraví. Párek ti vidět. Tři, dva, dva. Tam to je hluboký, já nevím, jak to měří. Malinko. No,